Šanov, Šonov, Šanava, Šenov. Obec, která má ve znaku jabloň s červenými plody a stříbrný meč. Symbol svatého Martina, patrona, jemuž je zasvěcen zdejší kostel. Nachází se v sousedství Nového Jičína a patří do chráněné krajinné oblasti Poodří. Víte, co je škrpál? Nevzhledná, opotřebovaná bota. Šenovský škrpál ale rozhodně takový není. Takto se totiž nazývají slavnosti, kterými si lidé každoročně připomínají nezávislost své obce, kterou si v roce 1994 vyšlapali. Oslavy jsou plné soutěží a zábavy. Když nad obcí zapadne slunce, dlouhý zástup barevných světel bývá velkolepý. Pojďme teď na chvíli opustit slavnosti. Šenovští se během roku účastní mnoha klání, například her bez venkovských hranic, na kterých soutěží v netradičních disciplínách s okolními obcemi. Základem úspěchu je důkladná příprava a i když nechcete soutěžit, můžete si zasportovat nebo si jen užít rodinnou pohodu na multifunkčním hřišti nebo ve sportovní hale. Podzimní čas vybízí k procházkám do okolních lesů. V nich hospodaří myslivecký spolek, který pravidelně pořádá hon. Začátek prosince je tradičně ve znamení mikulášské nadílky a slavnostního rozsvěcení vánočního stromu. Kostel svatého Martina, pocházející patrně z konce 13. století, je nejstarší památkou v obci. Najdeme v něm vzácnou fresku svatého Martina, kterou v 18. století namaloval významný olomoucký malíř Josef Sattler. Častým cílem výletu nejstaršího spolku v obci, klubu seniorů, je Bannerova studánka. Stará pověst vypráví, že na tomto místě vytryskl mocný pramen čisté vody potom, co zarazil do země svůj kort velitel švédských vojsk generál Banner. Obec Šenov byla založena patrně koncem 13. století. V roce 1533 při druhém dělení statků starobylého moravského rodu pánů ze Žerotína připadla k městu Nový Jičín a dosáhla většího rozmachu. Zlom nastal v roce 1850, kdy v obci vznikají továrny. Nejvýznamnějším rodákem je Franz Barwick. Narodil se v roce 1868 v domě číslo 164. Je významným představitelem sochařského umění. Jeho díla jsou k vidění ve sbírkách a galeriích po celé Evropě. Mezi jeho nejznámější práce patří tančící kravařští sedláci z Kašny na náměstí v Novém Jičíně. Další jeho dílo, Památník obětem Velké války, můžete vidět přímo v Šenově. Franz Barwick se v roce 1928 stal jeho čestným občanem a u obecního úřadu mu byla odhalena pamětní deska. Slavnostního odhalení se zúčastnila jeho vnučka.
Významnou osobností spjatou s obcí je podnikatel a zakladatel továrny na svítidla Josef Rotter. Byl vedoucím mistrem v dílně Julia Šustaly v Kopřivnici, kde se vyráběly kočáry. Po čase si založil vlastní firmu a ta přetrvala dodnes v podobě moderního závodu Varog Lighting Systems, dříve známého jako Autopal. Jsme zpět, obecní slavnosti vrcholí. Oslavu umocňuje vystoupení kapely Mirai. Japonský Mirai znamená budoucnost. A samostatný Šenov jistě v dalších letech čeká ta nejlepší.